Takže přátelé vína, mé jméno je Zdeněk Bodanský, kolem vína se motám vlastně od dětských let. Můj dědeček, ročník 1899, zakládá vinice v Horních Dunajvicích a později i v jiných částech. Víno mám rád, proto se mu taky věnuju. Byl jsem spoluzakladatel vinic Lahofer a vínem se zaobírám vlastně po celou dobu svého života. Takže samozřejmě účastním se různých koštů a hodnocení vín, snažím se všechna vína hodnotit maximálně objektivně. Samozřejmě každý máme jinou chuť, jiný názor a od toho je nás v komisi víc, abychom se nakonec shodli na nějakém rozumném hodnocení. Přeji všem pevné zdraví, hodně chuťových zážitků a samozřejmě vás co nejsrdečněji zvu na královský košt.